Stříhneme si ještě jeden díl. Když jsem si teď krásně vyhonil olivovým olejem z řecka mytologie. No, je to mytho, mytholio jenom, ale je to řecká mytologie na mém žaludu. Na svůj bílý talíř. Pěkně vykrojený jsem si dal hodně oliváče a ten jsem si dal mezi palec a ukazováček a prsteník. A před košku jsem si pěkně stáhl, přetáhl přes žalud. Protože normálně ho nic žalud nemůžu na sucho. Dř prostě by to dřelo. Bylo by to přehnané dření, přehnaná frakce, přehnané tření a odpor. Zatím to takhle, to jde a já můžu velmi tak jako intenzivně a jako by mačkat ten žalud ze spoda. Tu uzdičku, tu uzdu, tím ukazováčkem a prsteníkem a z vrchu potom ten vrchol, ten hřeben ten hřeben žaludu, i ten jeho hrot, vlastně ta, kde začíná ten žalud z vrchu. Máme, takovou tu, máme takový ten hřeben jeho, tak tam, tam ho vlastně třu honím palcem a ze spodu uzdičku pěkně ukazováčkem a prsteníčkem. A pěkně to pak stříká a já ho dělám. Takhle. A vzpomeňme si na další moje úžasné zážitky, jak se měl OCD já Franta dát. Jak to začínalo? Měl jsem si pořád ruce. Myslel jsem si, že mám špinavé od penisu a nadával otec a nadávali všichni, že plít vám vodou. A mídlo jsem používal tak, že jsem měl ruce úplně vysušené až do vyrážky. A rozpraskané, a to je běžné. Ale co je zajímavější, to jsem dělal na záchodě. Na záchodě uh, se mi zdálo, že se mi nitě z trenek, nebo ze slipů, ty nitě, že se mi dostávají vlastně na tu předkošku, že se mi tam lepí, na tu předkošku. A tak jsem se snažil je z té předkošky úplně jako sundat, Pořád se mi tam nějaké nitě dostávaly. Nevím, jak je to vůbec možný, teď se mi tam žádné nítě nedostávají. Ale tehdy jsem to měl nějaké usoplené, ulepené, ten můj čuráček. Pořád se mi tam dostávaly nějaké nítě a ničky. A pak jsem se hlavně snažil o to, abych měl pěkně slipy vysoko dané pod těma teplákama. Aby ani jeden chloupek s ohambí, ani jeden chloupek, kde mám ty chlupy nad penisem, aby nevyčuhoval z těch slipů. Tedy snažil jsem se dávat ty slipy pořádně a řádně nahoru, aby žádný chlup z těch chlupů nad penisem prostě nečouhal ven. Aby to bylo cudně zakryto, že i kdyby někdo měl rengenový zrak a mohl mi rengenem prosvítit tepláky a viděl mě jenom ve slipech, aby nad těma slipama žádný chlub nečouhal. No a když se mi zdálo, že se mi to povedlo, tak jsem to ještě třikrát zkontroloval, přetáhl jsem si tedy nahoru i tepláky a šel jsem do koupelny a tam jsem se jal, to už jsem říkal, velmi pečlivě umývat ty ruce od toho penisu, abych byl zcela čistý puritán, abych provedl zcela čistou purifikaci o čistu a byl purus čistý, dokonale cudný, čistý, morální a mravný když jsem se po dlouhé době a dlouhém nekonečném úsilí pořádně omyl a ruce jsem si pořádně vydrhl mídlem a teplou, spíš vřelou vodou, která už tak vřelá nebyla, protože už jsem ji vyčerpal, takže byla vřelá na začátku, byla vřelá, pak už byla méně vřelá a méně vřelý byl i můj otec, když viděl, jak jsem pořád v té koupelně a pořád tam jsem a zabírám prostor a zabírám vodu, a pak jsem šel pomalu zpátky do svého pokoje chodbou a šel jsem a byl jsem z, úplně zhrbený. A babička si myslela, že mám něco ze zády a všichni si mysleli, že mám problémy ze zády, že mě asi bolí záda, jelikož jsem chodil úplně zhrbený, pomalu jak robot, zhrbený a skloněný. Ale chodil jsem tak z toho důvodu, že jsem si myslel, že když se narovnám, tak mě ty slipy pod, spod těch tepláků, ty slipy pod těma teplákama, že mě trošičku sjedou o pár milimetříků nebo dokonce centimetr nebo dva dolů a budou pak vidět nějaké chlupy. No vidět jenom pro toho, kdo by měl rengen, kterým by si prosvítil ty tepláky. Protože samozřejmě na těch slipech jsem měl ještě tepláky, ale já jsem prostě to chtěl mít cudně zakryté. Takže jsem šel jako robot, pomalu a mechanicky, a to samozřejmě zase jindy jiné dny, když jsem propadal neřestem, tak jsem si ty slipy dával co nejvíš a zařezávali se mě jak tanga a u toho jsem se vzrušoval, díval jsem se sám na sebe v zrcadle, kroutil jsem tam prdelí a díval jsem se tak na sebe, jak vypadá a vzrušovalo mě to. To jsem měl zase ten svůj katolický stín. To je typická katolická neuróza religiózní neuróza, náboženská neuróza, kdy vlastně propadáme těm extrémům, kde nejdříve jsme přehnaně cudní a pak jsme přehnaně necudní. Nemáme tam tu rovnováhu, tu jednotu protikladů, ale naopak ty protiklady vyhrocujeme a dochází pak k tvrdé schizofrénii, k tvrdému rozkolu, k tvrdému kontrastu. A tady jsem byl v té cudné fázi, kdy jsem šel jak golem pomalu jsem se šinul jako zombie, jako filozofická zombie, jako tělo bez duše. Jsem se fakt jak golem od Rudolfa II., který se potácel židovským městem, pražským, a hrál tam Verich, císařův pekař a pekařův císař, tak jak golem jsem se tam šinul tou chodbou a strašně jsem byl zhrbený. A babička říkala, je Frantí, Frantí, Toní, Frantíku, tebe bolí záda. A pak jsem teda se došoural do toho pokoje, že jsem fakt hrozně pomalu a hrozně zhrbený a hrozně jsem byl skloněný, jak paragraf pokroucený, aby náhodou, když bych se trošičku sebou trhl nebo cukl, trošičku se nadzvedl, trošičku se narovnal, tak by mě třeba ty slipy sjeli o pár milimetříků dolů a pod těma teplákama aby se mi tam odhalili a obnažili chlupy, pubické ochlupení nad mým penisem. A když jsem se teda konečně došoural do toho svého pokoje, tak jsem si klekl na už připravený polštář, protože jsem zase nechtěl klečet na zemi, sice tam byl koberec, ale chtěl jsem na měkkém, Klekl jsem si před svůj oltářík, kde jsem měl kříž a růženec a obrázky Panny Marie Lurcké a z Medjugorje a z Fatimy a, a sošky svatého Antonína Peduán z Paduánského, pedofilně Paduánského z italské Padovy. A měl jsem tam další sošky svaté Terezie z Lizie a několik křížů, některé ob Některé měly na sobě i tělo Krista, některé byly bez těla Krista a začal, vzal jsem do ruky dřevěný růženec z korálky, začal jsem se modlit a modlil jsem se pár odčenášů, nebo spíš odčenáš a pár zdrávasů, zdrávas Maria. A najednou se mi stálo, že jsem sebou nějak trhl a že teda ty slepy šly zase trošičku pod těma teplákama dolů. A že teda se sice modlím k pánu bohu a mám na sobě cudně černé tepláky, už možná trochu špinavé a děravé a se záplatami, ale že pod těma teplákama mám sice slipy, ale ty slipy nemám vzorně a řádně dány nahoru, ale trošičku se mi sesunuli dolů a jsou nějaké chlupy mimo ty slipy. A to jsem věděl, že je to v prdeli, že se na všechno můžu vysrat, a že se modlím sice k Pánu Bohu, ale modlím se necudně a nesprávně a teď už chápu, ty dogmatické ortodoxní zvyky ultraortodoxních, ultrakonzervativních židů, kteří velmi pečlivě dodržují pravidla životní a velmi, potřibně, velmi pečlivě rozlišují nádoby na ty, které se mají používat na maso, které se mají používat na zeleninu, kte, v jaké vodě se má který z těch e, žbánů a nádob prát a mít a velmi pečlivě to všechno rozlišují, jak jim káže Talmud a jak jim káže židovské právo, šaria. Ne, to není židovské, ale muslimské právo. Ale oni mají zase svoje a je to tomu dost podobný. Tedy ultraortodoxní, ultrakonzervativní židé taky velmi pečlivě dbají na těchto pravidlech. Velmi pečlivě se jim věnují a velmi pečlivě je dodržují. A já taky jsem zjistil, že teda na tom za stranným polštáři, před tím zasraným křížem, už nejsem tak cudný, a nemodím se už tak cudně, protože prostě se mi ty, ty slípky, slipk, ty slipečky pod těma teplákama se trošku níž. Tak jsem se na všechno vysral. Vstal jsem a šel jsem zpátky na záchod přes tu dlouhou chodbu a už jsem vůbec nebyl zkrousený jako paragraf, už jsem vůbec nebyl sehnutý a skloněný, ale byl jsem narovnaný a šel jsem naprosto spontánně a nasraně a hlavně co nejrychleji. A byl jsem rovný a už by si nikdo, nikdo nemohl myslet a nikdo by nemohl předpokládat, že mě bolí záda, protože jsem byl naprosto narovnaný. A tam jsem zase počal znovu opakovaně to úsilí, když jsem velmi pečlivě se podíval, jestli na předkošce svého žaludu, ani pod ní, nemám žádné nitě a nitky a žádné kousky látky z těch slipů, které jsem si takhle rval na sebe, tak proto se to tam na ně tak otiskávalo, e, tak teda, tak proto se na ten penis, na tu předkošku tak otiskávaly ty kusy látky a nitě, protože jsem prostě to měl úplně narvaný ten penis v těch slipech. Začala jsem to teda kontrolovat, a zase jsem to dával nahoru co nejvíc a byl jsem tam dlouho a oni říkali, co děláš, Franto, ty máš zácpu, nebo průjem, nebo střevní, nebo trávící problémy, my taky chceme na záchod, nám se taky chce čůrat, my taky chceme kakat, co tam pořád tak dlouho děláš, dělej, pohni si, spěchej, vypadni, jdi pryč, vypal, vypadni, my taky chceme na záchod. Ale já jsem řekl, ne, nechte mě, dejte mi pokoj, já tady potřebuju být, já tady musím být, nechte mě, nerušte mě, neptejte se, co tady dělám. Pak jsem dokončil svou práci, šel jsem do koupelny, tam jsem začal mít své ruce potřísněné od penisu a od nití a nitek a kusek a kousků látky, které jsem měl nalepené na předkošce svého penisu, protože jsem pořádně si ho nevoklepal, takže tam bylo spoustu moči a na tu moč na předkošce mého penisu se pak na ty kapičky, kapénky moči se nalepily ty nitě a kousky látky ze slipů, protože slipy byly staré, malé a já už jsem trochu vyrostl a vyrostly mi koule a vyrostl mi penis. A ještě navíc jsem si to roval co nejvíš, ty slipy, takže se mi tam prostě otiskla a zůstala látka na předkošce mého penisu a ještě tím, že teda potom jindy jsem zase masturboval těma slipama, že jsem si je rval co nejvíc, abych je měl co nejvíc zařezané a obtáhlé a vyhovovalo mi, jak mi to stimuluje ten penis, tak tady ale to tak nebylo, tady to bylo spíš kvůli cudnosti a cestě pravé křesťanské svatosti, cestě k Kristově, kdy jsem šel ke Kristu skrze růženec přes mocnou přímluvkyni Pána Ježíše Krista, což byla svatá Maria, která je panna. Ale byl jsem prostě v prdeli, protože pana nebo nepana, byl jsem v píči, jelikož jsem to všechno pokurvil a zase jsem se to tam musel dlouze na záchodě upravovat ty slipy a pak si dlouze čistit ruce v koupelně a pak jsem zase pomalu, jak ten golem se šinul k tomu svému polštásku přes tu dlouhou chodbu, kde byla zima. A zase se mě babička ptala, jestli nemám problémy se zádama. A říkala, Frantu, určitě bolí záda, protože jsem šel zase strašně pomalu a totálně zhrbený, jak 80-letý stařeček. No a jindy zase jsem se snažil očišťovat jinak. Šel jsem ke svaté spovědi, a kde se musím vyspovídat ze všech hříchů? A když se z nich nevyspovídám z úplně ze všech, když můj výčet hříchů nebude úplný, tak moje spověď bude neplatná. A potom na sobě budu mít smrtelný těžký hřích. A pokud zemřu náhodou, tak půjdu do pekla, jak nás učil pan farář, že ať opravdu děcka nepodceňujte tu spověď, protože se vám může stát, že máte těžký hřích a vy usnete s tím těžkým hříchem a ráno už se neprobudíte, protože se ještě v noci zemřete a v noci se probudíte v pekle kde budete na věky a bude tam věčné utrpení. Takže nepodceňujte to, děcka, a choďte často a řádně k svaté zpovědi, nejméně jednou za rok, nejméně jednou do roka před Velikonocemi, což jsou největší svátky křesťanské, ale lépe choďte při každém liturgickém období, ať už vánoční doba, doba postní, choďte klidně každý týden k té svaté zpovědi, protože se vám také může stát, že, někde, že budete velice řádně a spořádaně žít a budete se spovídat, ale musíte být bdělí, protože se vám může stát, že budete žít jako svatý mnich, který se spovídal každý den a myslel, že k Pánu Bohu je připraven kdykoliv jít, protože je očistěn od hříchu. Ale potom jednou si zavazoval, eh, zavazoval botu a <coughs> nějak mu to nešlo, ruplomu v zádech a tak zaklel proti Bohu, zaklel strašlivou kletbu, něco ve smyslu sakra rom, kurva fix krucinál. No a v té chvíli dostala mrtvici, padl mrtvý k zemi a jelikož spáchal, trest, na, stráchal, spáchal nejenom trestný čin, ale zejména spáchal těžký a smrtelný hřích, protože se rouhal proti Bohu a vzal boží jméno nadarmo, zbytečně a nadarmo klel, tak šel do pekla. Byť celý život vzorně se modlil a celý život vzorně chodil k svaté spovědi, kde se vyspovídal vždy úplně a řádně ze všech svých hříchů, tak potom, když mu ruplo v zádech, a mu možná ani v zádech neruplo, jen jak byl tlustý, protože trpěl dalším smrtelným hříchem obžerstvím, a prostě tím, že jak se ohýbal, tak mu nešla zavázat tkanička na jeho mnížské sandály, na jeho mnížských střevících spíše, protože sandály neobsahují oby, obvykle tkaničky. Tak prostě mu to nešlo zavázat a tak prostě strašlivě zaklel a vzal boží jméno zbytečně do svých úst, tedy vzal ho zcela nadarmo. Zbytečně. A já jsem nechtěl takhle dopadnout a proto jsem šel k zpovědi a napsal jsem si všechny hříchy na papír. Bylo to několik hustě popsaných papírů, kdy jsem prošel všechny zpovědní zrcadla z různých modlitebních knížek a kancionálů, kde archaickými výrazy bylo to vše napsáno a já jsem se spovídal, že jsem se necudně dotékal, dotýkal sám sebe, opakovaně několikrát denně. Musel jsem uvést taky četnost, jak často jsem to dělal, tedy opakovaně každý den několikrát, jsem se dotýkal sám sebe necudně a dotýkal jsem se necudně i jiných. Třeba svého bratra. A to jsem tam napsal jenom z úzkosti, jelikož bratra jsem se nikdy nedotýkal. Ale co když třeba, když jsme hráli na hoňku, na honěnou, tím teda nemyslím masturbační hoňku, ale obyčejnou dětskou hoňku, tak třeba jsem ho omylem se dotkl jeho hýždě přes tepláky a co když by to byl necudný dotek tak jsem se radši z toho vyspovídal. Ze všech těchto svých provinění, ze všech, ze všech těchto svých nekalostí jsem se řádně vyspovídal. A řekl jsem, že jsem prohlížel si necudné obrázky a necudně a nevhodně, nevhodně jsem se dotýkal sám sebe. A zejména jsem také uvedl těžký hřích, za kterým je velice vyčinil kněz v kostele svatého Jakuba, kde se brali moji rodiče, svatbu tam měla i sestra s bratrem, tak v tom kostele jsem řekl, že jsem přijímal eucharistii, tedy svatou hosty, svaté tělo páně, přijímal jsem ho a měl jsem v sobě smrtelný hřích. Čím jsem, čím jsem udělal ještě výrazně větší smrtelný hřích, tím, že jsem přijímal Eucharistii s nečistým srdcem, tedy se srdcem obtěžkaným těžkým smrtelným hříchem. I tím těžkým smrtelným hříchem jsem myslel masturbaci, onaný, sebehanu, sebeukájení. A tím, že jsem to věděl a zcela vědomně, dobrovolně a svobodně, nikým nenucen, jsem přijímal nejsvětější svátost oltářní a přitom jsem měl nečisté srdce, tedy srdce obtěžkané smrtelným těžkým hříchem a to sice hříchem mnohačetné, každodenní, několika četné každý den, třikrát, čtyřikrát denně, masturbace. A věděla jsem, že teda nemá mít k svatému přijímání a přesto jsem k němu šel, tak jsem spáchal obrovský těžký hřích. Jelikož s těžkým hříchem, se srdcem obtěžkaným, těžkým, smrtelným hříchem, jsem šel k nejsvětější svátosti oltářní a přijal jsem ji, byť jsem ji přijmout neměl a nesměl, tak tím jsem spáchal ještě mnohem větší, smrtelný, těžký hřích. A to, když jsem řekl tomu panu Faráři, tak ten pan Farář na mě docela zuřivě mluvil. A docela mi spílal a docela mě vyčítal, proč to dělám, když vím, že mám nečisté srdce. Že jsem spáchal a denně páchám těžké smrtelné hříchy a přesto chodím k nejsvětější svátosti oltářní a přijímám svaté přijímání, svatou hosty a svatou eucharistii, kdy opravdu při svatém proměňování během svatém šesvaté svaté se mění obyčejný chléb v tělo Kristovo, v tělo našeho pána, a Boha, Boho člověka a spasitele Ježíše Krista, tak já přijímám tuto hosty, byť mám těžký hřích masturbace. A to, že to takto přijímám s těžkým hříchem masturbace, tak tím dělám ještě těžší, ještě smrtelnější hřích. To byla moje poslední spověď, kdy on mě opravdu dost to vyčetl a řekl, že vlastně neví, jestli mi má dát svaté rozřešení, Jestli mě má odpustit a dát mi svaté rozřešení v této svaté spovědi, když tohle jsem vědomně a dobrovolně konal, ale dal mi ho. A byl nasraný. A já jsem se tam pomodlil předepsaných asi 20 odčenášů nebo 10 jenom. Hlavně řekl, že už to nemám nikdy dělat. A já už jsem to opravdu nikdy nedělal. Vzal jsem si jeho slova za svá a už jsem taky nikdy nešel k svaté spověti, ani k svatému přijímání. Takže už tento smrtelný hřích jsem nedělal, ale dělal jsem jiné smrtelné hříchy. Například v katedrále v Olomouci jsem plival na sochy svatých. A v kostele v Předově, když venku pršelo, jsem masturboval vevnitř. Honil jsem se. A také, a to je další součást mého OCD, tedy obsedantně kompulzivní neurózy, někdy ještě předtím, když jsem vyšel ze spovědnice, konečně očištěný od smrtelného hříchu masturbace a říkám, teď můžu jít opravdu s čistým, lehkým srdcem, se srdcem očištěným, purifikovaným, můžu jít k nejsvětější, svátosti, k nejsvětější svátosti oltářní, tedy mohu jít k Eucharistii. Tak ale během té cesty od spovědnice vzadu kostela dopředu, když jsem šel během té cesty, ze zadu dopředu, od spovědnice k oltáři. Najednou mě napadla hříšná myšlenka, proti mé vůli se mi tam vetřela a to sice, že pana Maria je skurvená píča a že bych nejradši vymrdal a odpanil její skurvenou panenskou blánu a že duch svatý je jenom postraná holubice s postranejma plesnivejma opelichanejma křídlema, které jsou od popela a popelí se v hovnech a je to prostě taková skurvená holubice, kterou bych nejradši rošlápl a viděl ji jenom jako červený flek na asfaltu a panu Marie bych si s ní nejradši zamrdal, protože má takový dětský, dětinský, nevinný, naivní výraz k a jak by se u toho tvářila, když bych tam narval svý obrovského čuráka. Že by se u toho tvářila asi tak, jak když já přijímám svaté přijímání s nečistým srdcem a s těžkým říchem v sobě. A takto se mi rozvíjela ta, ta moje religiózní neuróza a nejlepší slova o, o tom jsem četl od Hanse Kinga, výborného německého teologa a ideového oponenta Josefa Ratzingera, pozdějšího Benedikta XVI. německého kardinála, kardinála a potom papeže tak ten Hans King byl mnohem liberálnější, mnohem méně konzervativní německý teolog, významný. Ale říkali mi někteří katolici, že si mám dát pozor na Hanse Kinga, protože mnozí katolici, když ho četli, tak kvůli němu ztratili víru. Odpadli od víry a ztratili svatou víru. Ztratili ten dar svaté víry, protože četli tyhle příliš liberální a modernistická slova. Kinga. A Hans King se přel o věrouku s Josefem Ratzingerem už na druhém vatikánském koncilu v 60. letech a přeli se vlastně pořád, respektive Josef Ratzinger si zachoval svoje konzervativní pojetí a stal se z něho pak papež Benedikt XVI. Zatímco Hans King byl prostě liberální teolog, který mě dal pěkný slova ve svých knihách o tom vlastně, že se měl religiózní neurózu. Vzpomínám na tu svou křížovou a trnitou cestu ze zadu do předu kostela, ze zadu od svaté spovědnice, od svaté spovědi, když jsem opravdu šel do předu k té svaté eucharisty, k té nejsvětější svátosti oltářní, k svatému oltáři. A šel jsem s lehkým a očištěným srdcem a byl jsem zcela bez hříchu, jako bych byl dokonale vykoupán v koupeli božské milosti. A najednou mě přepadla hříšná Nutkavá myšlenka proti mé vůli, že bych si zašukal s panou Marií a tím už by pak navždy nebyla svatou panou. A možná bych tomu použil ten extrapanenský, extra virgin olivový olej z Řecka, značky Mitcholio. aby tento extrapanenský olej způsobil v extrapanenské kundě pany Marie extrapanenskou čvachtačku. Kdyby se potom tento extra virgin, panenský, extrapanenský selekcion premium mitolio olej smísil z její krví, jak bych jí protrhl její panenskou blánu. A takhle jsem se zbláznil a pomátl a nebyl jsem sám. Když jsem si četl My poslední křesťané od Martina C. Putny, viděl jsem tam podobný katolický vibe kdy se kamarádil s tím magorem Antoninem Baudyšem juniorem, který se pak totálně zbláznil a stal se z něho proruský troll, který bydlí často v Řecku, často v Praze a je to taky astrolog, to znamená pavědec a pseudovědec a živí se tím a má z toho dost peněz, těma svýma sračkama, ezoblábolama. Tak taky to byl katolíček, ten Antonín Tonda Baudyš, stejně jako Martin C. Putna a viděl jsem tam podobný vibe a podobné nastavení té katolické mysli, té rozeklanosti, kdy katolici jsou největší světci a zároveň největšími hříšníky, protože se to v nich tak snoubí ta vášeň a ta potlačovaná vášeň, ta sexuální vášeň, nakonec Martin C. Putna sám se nazval, že je katolickým buzerantem a že zdraví nějakého bátoru, což byl, myslím, slovenský konzervativní nacionalistický politik, na nějakém tom prajdu tam byl, Martin C. Putna se svým homosexuálním přítelem, tak vlastně se v nich snoubí v těch katolících ta vášeň a to potlačování vášně. A to, když já jsem ty slipy, ty jedny slipy, jeden den použil na masturbaci, aby se mi zařízli a obtáhly mi koule a pěkně mi mačkali ty koule. A druhý den jsem použil ty stejné slipy k modlitbě na amatérsky po domácky aranžovaném domácím oltářku, kde ale jsem sebou trochu cukl a ty slipy mi trochu sjely dolů, takže jsem pak musel jít, musel jsem jít vlastně na záchod si je sáhodlouze upravovat a pak jít jako golem tou cestou trnitou zpátky, tou chodbou z záchoda a koupelny do svého dětského pokojíčku, zhrbený, aby náhodou ty slipy mi neslouzly trochu níž. A o den později a někdy jenom o hodinu později jsem těma slipama masturboval dříve tady už popsaným způsobem. Snoubil se ve mně tedy největší světec a největší hříšník, největší čistotný člověk a největší úchyla, ouchyla, a takhle to bývá. Potlačujeme-li příliš svoji přirozenost a přirozenost se nám vrátí, vrátí se nám v návratu vytěsněného, jako to věděl už Sigmund Freud, a proto jeho žák Karel Gustav Jung, ještě když nebyl jeho žákem, v pěti letech měl tu mystickou vizi toho nejsvětějšího boha, který trůní nad celým světem, který staví pro něj katedrálu a on se na tu katedrálu vysere a to jeho božské lejno celou tu katedrálu zboří, jak už jsem říkal v jiném dílu. A to byla ta největší boží milost, kterou ten Jung dostal, že tohle se mu zjevilo a tím se od toho religiózního strachu, který taky předtím měl jako pětiletý chlapec, tak tím se toho strachu zbavil a očistil se od něj. Protože taky měl tu představu těch jezuitů v těch černých kloboucích a černých oblecích, té rakve toho hřbitova, té pohřební muziky, co všechno jako malé dítě viděl a bál se toho, bál se té černé barvy, těch černých postav, černě oděných, bál se toho pohřebního průvodu a té černé rakve, kterou dávali do černé jámy, hrobu. A touhle ale svoji skutečně mystickou vizí, protože tohle je větší mystika než všechny mystiky, vizí božího lejna, očistil se od svého strachu z Boha a smrti a křesťanství a uvědomil si, že všechno je to jenom boží lejno. A podobně uvažoval Martin Luther, a to už jsme taky říkali, takže to nebudeme opakovat, že jsme jen božím lejnem v boží prdeli a když jde k němu satan a bojí se ho, tak si prdne hodně na hlas Martin Luther a byl to tlustoprd, protože byl hodně tlustý obézní německý mnich a přeložil velmi kvalitně do Němčiny Bible, Bibli. A z té Lutherovy Bible se stal kánon a vzor pro spisovnou Hochdeutsch, spisovnou Němčinu. Tak on vlastně tenhle tlustoprd Vylekal Satanán, když ho rušil obrovským prdem. A snad tohle může sloužit jako jakýsi prd pro mnoha lidí, kteří se taky bojí třeba religiozně nějak zbytečně, že se vlastně bát nemusí, že je to všechno v pohodě.